je časově na naší bedně. Kolo Cup a Ultra Mini Fotbal Cup se ve Velkých Pavlovicích na letišti konal již podruhé. Poprvé to byly prvomájové závody. Tentokrát organizátoři vsadili na podzim a i když se termín posouval o týden kvůli počasí, nakonec podzimní slunce doprovázelo malé cyklisty na jejich trase. Organizátory jsou Lucie a David Bartákovi společně s leteckým klubem nad krajem André. Chtěli jsme udělat nějaký sportovní den pro děti, protože oba dva jsme s manželem docela sportovci, takže jsme hledali něco, co tady ještě není, hledali jsme využití pro tento prostor a napadl nás ten Kolo Cup a Ultra Mini Fotbal Cup. Jak vlastně vznikla ta myšlenka uspořádat takovéhle závody pro děti? Přišel s tím můj manžel David, který je vášnivý cyklista. Jezdíval cyklozávody ještě za mladá, potom ještě než jsme měli děti, teď už se tomu tolik nevěnuje, ale kolo pořád miluje, pořád ho má doma několik a miluje i fotbal, takže nás to napadlo, že bychom to spojili. Dopoledne bude Kolo Cup, kdy děti budou mít nějakou trasu, po které pojedou, a odpoledne potom turnaj ve fotbálku. 3, 2, 1. Pořadatelem je letecký klub nad krajem André z Velkých Pavlovic, kterému patří vlastně tady to letiště. Ono nás oslovilo s tím, že by rádi, aby se tu dělo více věcí. Oni dělají jednou za rok letecký den pro děti, taky dětský den. Chtěli, aby se to využilo, ten prostor, a nás napadlo dělat něco sportovního. Jak to tady dneska probíhalo? Probíhalo to tak, že byly 4 věkové kategorie dětí, do kterých se mohli nahlásit online předem anebo přímo na místě. Jsme strašně vděční, že tady ten první ročník měl fakt velkou účast. Dokonce odrážedla nejmenší 1 až 3 roky jsme museli rozdělit na holky a kluky, takže to bylo super. A pak jeli kategorie 3 až 6 let, 7 až 9 a 10 až 14 let. Vy jste vlastně měli pro děti nachystané také krásné ceny, tak kdo vám je věnoval, nebo jestli máte třeba nějakého sponzora? Sponzorů máme několik, kteří nám tady s tím vším pomáhali, někteří věnovali ceny, někteří opravdu organizátoři spolu s námi, že to jsou od Brzkýho rána. Letecký klub nad krajem André jako hlavní organizátor požádal o spolupráci zejména rodiče s dětmi. Letiště však fungovalo, a tak děti si mohly prohlédnout také letadla. Máme spíš zkušenosti s organizováním letových akcí, než teda něco takového, jako je tady teď. A loni za mnou přišla dcerka s manželem, že by se mohla uspořádat soutěž v cyklistice pro děcka, doplněná soutěží mini fotbalu. Vyslechl jsem jejich argumenty a souhlasil jsem. 3, 2. Letecký klub pořádá tuto akci už letos podruhý. Připravíme vždycky plochu a dcerka s manželem dělají místě, kde teda mají zkušenosti s pořádáním takových akcí, takže nebyl problém, aby si zajistili další pomocníky, a naše členská základna spíš se starala o přípravu jako samotného prostředí, řekl bych, toho hlavního, čili části letiště, jak se říká tady ty odvolací plochy. Na dráhu teda jsme nechodili, nebo ani jsme neměli úmyslu, protože dráhu musíme nechat volnou pro lítání, takže i když se akce koná, lze provádět letovou činnost. Nám zrovna kolega chystá si letadlo. Čili toto, co bylo potřeba připravit, aby oni mohli vytvořit tady to zázemí, tak to se dělalo ze strany našeho klubu a zbytek si už organizovali oni. Sponzorů bylo několik, bez nich bych se taková akce neobešla. Díky nim například každé dítko dostalo medaili a nějakou tu odměnu. Nejen závody, ale také spoustu dalších možností vyžití organizátoři pro děti nachystali. Děti, pokud ještě mají dost energie po závodech, se můžou vyskákat na skákacím hradu, můžou si dát za odměnu cukrovou vatu, koupit balónek, máme tady pak nějaký stánek i s hračkama, s občerstvením, kávou, dokonce se tam podává i kakao pro děti, aby se zahřáli, i když naštěstí počasí nám přeje, a malování na obličej. Tímto bych hrozně ráda poděkovala všem, kteří přijeli, kteří tady mají stánek, i všem spoluorganizátorům a sponzorům akce.